Úspěšný český freestyle motokrosař Libor Podmol posouvá limity akrobacie na motorce. I přes deštivé počasí se rozhodl před odjezdem na světové závody X Games přeskočit rodinný dům. Podmol letěl 25 metrů daleko a 10 metrů vysoko a přitom všem zvládl udělat backflip s trikem. No skvěle, mám super radost, už to trošičku opadlo, ale před dvouma hodinama to ještě vypadalo, že prostě nebude nic, pršelo bez ustání, pak jsme našli tuhle mezeru, bylo fajn, jak prostě celý tým tady těch lidí, anebo lidi z vesnice mi pomáhali, místní kluci mi vysoušeli dopad prostě, tady developer upevňoval lampu, co stavil ten barák, takže jsem moc rád, že tato práce nás všech dopadla s dobrým koncem a skvělý, přeskočil jsem barák. Vlastně první skok jsem věděl, co mám dělat a vyskočil jsem a nějak tak trošičku kratší, protože mě to ta měkost vlastně té rampy a toho nájezdu mi ubírala energii, abych mohl doskočit, ale chtěl, tak jsem viděl, že musím jet rychleji, ale čím víc jsem jezdil, tak jsem jezdil rychleji, ale vlastně jsem skákal míň, protože ta rampa se zabořovala víc a víc do bahna, i ten nájezd kobercovej, tam se vyjížděla drážka a to bylo pro mě velice komplikované, protože jsem věděl, že čím díl budu jezdit, tím kratší budu a na ty poslední skoky už jsem se blížil jako tý hraně, co by mě dost volelo, ale na druhou stranu jsem věděl, že bych chtěl dát nějaký backflip s trikem, když už skáču před barák, ať mám na to památku a to se povedlo, jsem zdravý, když některé ty dopady byly fakt na hraně, tak jo, jsem happy. Já na jízdním skáču skok vysoký a tady to byla taková dobrá průprava, já si myslím, že tady jsem byl možná nejvýš, co jsem kdy býval na skoku z rampy, takže určitě takový ten lekací faktor, který je důležitý i na step-upu na X-Games, jsem trošičku dal bokem a teďka už se budu plně věnovat přípravě na americký závody. Já jsem byl 5 let na Yamaze, teďka jsem přelez na Husqvarnu, což bude možná trošičku úskalý, protože na X Games je jenom 1 hodina na trénink a my tam musíme za tu 1 hodinu vymyslet, jaký převod bude nejlepší a ještě se s ní trochu zžít, takže jako 2016 jsem měl zlatou, loni jsem přivezl bronz, chci medaily a na druhou věřím tomu, že Husqvarna má trochu víc výkonu než Yamaha a přivezu prostě nějaký ten kov, proto tam jedu. No.